Dobrý den, děkuji za slovo. Rád bych vám tady řekl něco o implementaci tohoto systému u nás na škole. Začnu tím vůbec, co bylo u nás před samotnou implementací, proč jsme se rozhodli pro tento systém, jak jsme vlastně připravili projekt, jak probíhala samotná implementace a do jakého stavu jsme dospěli. Takže tohle je rychlý přehled informačních systémů, který u nás používáme. Každá vysoká škola má různé systémy, nicméně některé máme společné. Tady rovnou začnu teda tím výchozím stavem v roce 2015. Jak vidíte z obrázku, tak už jsme nějakou jistou míru integrace těch systémů měli. Samozřejmostí pro nás bylo jedna identita pro ověřování v různých aplikacích našeho systému. Nicméně toto řešení se ukázalo jako limitující. My jsme do téhle fáze dospěli vlastně využitím systémů, které jsme již měli a vlastně toto řešení dokonce bylo už implementováno na jiné vysoké škole a takže v té době, kdy jsme tohleto řešili, tak to bylo nejjednodušší řešení pro nějaké to propojení a přenosu údajů o identitách. Nicméně ve středu vidíte, že máme finanční informační systém, který není vyvíjený jako správce identit nebo identity management systém, ale dokázal vlastně působit jakoby takový centrální registr osob. Říkal jsem, že to bylo limitující řešení. Dnešní požadavky na správu identit jsou někde jinde. Toto řešení bylo vlastně naprogramováno na míru. Nemá to žádné administrační rozhraní, takže jak se to naprogramovalo, tak to fungovalo. Když jsme chtěli něco změnit, museli jsme za dodavatelem, takže jakoby bylo to poměrně neflexibilní řešení a už jsme se potýkali vlastně s nedostatky, jako například rozlišení zaměstnanců, synchronizace, která se spouští ručně a tak dále, které jsme potřebovali řešit. Rozhodli jsme se teda pro změnu. Chtěli jsme revidovat a vylepšit procesy, které se týkají vlastně přenosu identit. Potřebovali jsme do koncových systémů dostat více informací o studentech, zaměstnancích a tyto přenesy automatizovat. Potřebovali jsme zajistit kompletní životní cyklus identit, nejenom tedy jejich vytváření, ale i jejich ukončování, řízení přístupů, ideálně na jednom místě a neméně důležitým byla bezpečnost a audit. Takže jsme se začali pohlížet po řešení, které je přímo k tomuto určené. Našimi požadavky byla jednak open source systém a aby jsme měli vlastně pro ten systém podporu, čili pohlíželi jsme si po systémech, které tady jsou zmíněné. Jeden z těch systémů CzechIDM se nám zdálo jako nejlepší, je vyvíjené vlastně v České republice, takže už jsme jednali s dodavatelem a pak přišel moment, kdy jsme se dozvěděli o systému Perun. Bylo to tak říkajíc na poslední chvíli, ale jsem za to rád, takže jsme začali jednat s CESnetem o tomto systému a o jeho možnostech vlastně nasazení u nás. Ukázalo se, že to je plnohodnotné řešení, které by nám vyhovovalo a ukázalo se, že dokonce je šance, že dosáhneme
větších a rychlejších změn za vlastně stejné finanční prostředky, které jsou omezené. Čili začali jsme připravovat vlastně projekt na implementaci. Ve stejné době v rámci Fondu rozvoje CESnetu v roce 2015 bylo vypsáno vlastně podávání projektů a jeden z bodů Fondu rozvoje byl vlastně ta jakoby zlepšení, nebo týkal se vlastně identit a zapojení vlastně využívání té infrastruktury CESnet, takže to jsme využili. V rámci toho projektu jsme si stanovili cíle, kterých jsme chtěli dosáhnout, které vlastně reflektují ty naše problémy, se kterými jsme se potýkali. Tak, přišli jsme k implementaci, začali jsme v lednu 2016. Samozřejmě potřeba nejdřív systém nainstalovat, začali jsme napojovat na primární zdroje dat, což je studijní informační systém a personální systém. Finanční informační systém přes něj je řízen jakoby modul na správu identifikačních karet, takže tam jsme potřebovali dostat jako zdroj karty a začali jsme ty data předávat systému, které potřebují. Jedním z hlavních systémů je samozřejmě adresářový server Active Directory pro naši doménu. A přistoupili jsme vlastně i k napojení nebo k přípravě vlastně serverů, Radius serverů a Shibboleth serverů pro zapojení do federací EduRom a EduID. Po první fázi vlastně jsme přišli do produkčního provozu, kdy Perun začal u nás spravovat identity a v druhé fázi jsme připojovali další systémy, dokončili jsme napojení finančního informačního systému jako cílového systému pro předávání údajů o osobách, napojili jsme knihovní systém, e-mailový server, to byl poměrně zásadní, komplikovaný systém, kdy vlastně jsme dosáhli toho, že Perun nám tam spravuje kompletně ty schránky, nejenom není tam vlastně pouze zakládání těch schránek a pak už se s nimi nic neděje a my si to musíme hlídat, ale Perun se stará i to, o to ukončování těch schránek a mazání. Tak, nad rámec projektu, co jsme vlastně tam neměli vytyčeno, tak bylo již zmíněné zapojení do federace EduRom. Dále jsme zapojili rezervační výpůjční systém a v průběhu projektu u nás vznikla potřeba pro větší úložiště pro akademiky, takže jsme i se přistoupili k napojení cloudových služeb Google G Suite, zejména služeb Disk a Groups. Ten systém Perun nám vlastně v tomhletom poskytl ten zdroj těch identit a poskytl nám potřebné údaje jak pro ten Radius server, tak už pro již zmíněný Shibboleth server a pro zapojení do federací. Ještě v tom projektu byla provedena analýza napojení na přístupový systém pro správu osob a přístupových skupin. Takže tohle je současný stav, ve kterém teďka jsme, jak vidíte, systém, finanční informační systém jsme odsunuli do jeho správné role jako konzumenta údajů o osobách. V centru stojí systém pro správu identit a přístupů Perun a dále vlastně komunikuje s ostatními systémy. Žlutě jsou zvýrazněny systémy, kde jsou vlastně nějaké uživatelské databáze a s těmito systémy ten komunikuje vlastně systém Perun, do nich aktivně předává informace o platných identitách, takže vlastně už se nepotýkáme jako v některých systémech s problémy, že tam nemáme aktuální lidi, ale v každém tom systému jsou právě ty identity platné, které mají být, což je velká výhoda.
V průběhu projektu byly nějaké drobné komplikace. Personální komplikace na straně dodavatele, samozřejmě jsme se s nima, jsme je vyřešili, že jsme dokázali vlastně to napojení odložit časově. Přenos potřebovali jsme vlastně pro webovou prezentaci dostat na náš web a intranet informace o vztazích osob a Perun vlastně je jakoby plochá struktura typu LDAP, kdy k dané osobě držíte sadu atributů, takže to je jakoby z mého pohledu drobná limitace, ale samozřejmě pánové od Perunu vám vysvětlili, že to není systém pro primárně jakoby výměník pro předávání údajů, ale pro tu správu identit a přístupů. Ukládání sekundárního hesla pro EduRoam jsme původně chtěli ukládat do Active Directory, nicméně se nakonec ukázalo jako nejjednodušší a dostatečné řešení spravovat přímo lokální soubor users na Radius serveru. Tento projekt měl pro nás řadu přínosů. Dokázali jsme vlastně centralizovat tu správu identit a přístupů na jednom místě. Na tom daném místě vidíme u té identity, jaké má aktuální vlastně přístupy do kterých systémů. Vlastně pomocí toho systému automaticky spravujeme skupiny, jsou plněny dle jejich vztahů. A tím pádem na ty skupiny se dají aplikovat dynamicky vlastně přístupy a politiky. Vlastně celý životní cyklus identit jsme dokázali zautomatizovat tak, že když ty dané osoby už nemají vztah ke škole, tak jejich identity jsou automaticky ukončeny. A zároveň v některých koncových systémech po uplynutí ochranné lhůty jsou jejich data i smazány. Dokázali jsme zajistit vlastně platnost dat o osobách a jejich elektronických identitách v koncových systémech, což bylo poměrně důležité. Integrace změn a nastavení hesel do stávajících aplikací, takže vlastně propagace těch hesel se řeší skrze Perun a nemusíme k tomu využívat již nějakých samostatných aplikací. Samozřejmě velkým přínosem pro naše uživatele připojení do Federace EduID a EduRoam, jak jsem zmiňoval. A navíc nám to přineslo možnost rozvoje a propojení dalších systémů do budoucna. Co nás v budoucnu čeká? Teďka nás čeká v hrském systému změna personálního mzdového systému, tak, aby jsme vlastně měli systém, aby jsme neměli sami jediný systém jako veřejná vysoká škola, ale aby jsme mohli kooperovat, postupovat s ostatními vysokými školami. Podpora pro helpdesk pro reset hesla v systému Perun, napojení na přístupový systém K4 pro správu přístupových skupin, to bude velmi důležité. Na základě analýzy provedeme tohleto napojení a tím pádem zase automaticky dokážeme přidělovat ty oprávnění na přístupy. Předávání vybraných identit do adresářové služby IPA pro Linuxové prostředí. A možná další, teďka přesně nemáme specifikované další výhledy, ale jako nástřel jsem dal napojení na centrální sběr logů, což se týká hodně toho auditu a kdo ví, budeme dělat pravděpodobně revizi předávaných údajů a přístupu k něm v souvislosti s GDPR. Děkuji za pozornost, ještě bych chtěl teda poděkovat pánům z oddělení identit CESnetu, kteří nám v tomto projektu velmi pomohli a pomohli nám vlastně tenhle ten projekt zrealizovat. A věřím, že ty výstupy toho projektu budou pro některé další instituce nebo můžou být přínosné a rádi se o naše zkušenosti podělíme. Díky.